Partnery pořadu jsou Pražská energetika a Charge Up od společnosti Unicorn, špičkové řešení pro dobíjení elektromobilů. Ahoj, vítejte na fdrive.cz u dalšího dílu Fnews, ve kterém každý týden probíráme nejzajímavější novinky z elektromobility. Tentokrát se podíváme na nový Volkswagen ID. Buzz, bezdrátové nabíjení elektromobilu Volvo, posun Tesly u Berlína a první dojmy ze Škody Enyaq Coupé RS iV. Pokud vás některá informace zaujme více, podrobnosti naleznete v článku na fdrive.cz a odkaz na rozcestník je v popisku pod videem. Budu rád, když si přihlásíte odběr našeho kanálu, ale teď už pojďme na ty novinky. Začneme v Německu, kde se oficiálně představil dlouho očekávaný velkoprostorový elektromobil Volkswagen ID. Buzz. Jeho vzhled byl již několik let předpovězený stejnojmennou studií, jejíž design je inspirovaný legendárním Volkswagenem T1. Ten se proslavil zejména obytnými přestavbami. Zatím se ale ID. Buzz představil v běžné osobní a užitkové verzi. Obytná Kalifornia má dorazit v roce 2025. Z Německa se přesuneme do Švédska, kde domácí Volvo bude testovat technologii bezdrátového nabíjení. Ta bude nasazená na elektromobilech XC40 Recharge taxislužby Caboline. Tuto funkci bude testovat na menší flotile ve švédském Göteborgu. Ze severu Evropy se vrátíme do Německa. Tam totiž továrna Tesly u Berlína dostala konečně stavební povolení a hrozba toho, že již postavenou továrnu bude muset zbourat, byla zažehnána. Ještě ale poběží měsíční lhůta, během které lze proti tomuto rozhodnutí podávat námitky. Nakonec se podíváme ještě více na jih, konkrétně do slunné Itálie. Tam totiž probíhají testovací jízdy Enyaqu Coupé pro evropské novináře z různých zemí. My jsme tam také byli a vyzkoušeli si sportovnější variantu Enyaqu ve verzích 80X, RS a 60. Zejména s verzí RS je příjemné svezení a zároveň je stylová. Poslední jmenovaná verze 60 s nejmenší baterií se ale v Česku prodávat nebude. Tímto se s vámi pro dnešek loučím. Pokud náš kanál zatím nesledujete, přihlašte si prosím odběr, aby vám neunikla další zajímavá videa. Například již zmíněné první jízdní dojmy z Enyaqu Coupé. A já se budu těšit u některého z nich, třeba za týden u příštího dílu Fnews.